Inspirace. Posloucháte Rádio Aplaus, pořad Inspirace dneska s Věrkou Klimšovou. Mými dnešními inspirativními hosty je facilitátorka metody Access Bars Adriana Tišínská a také zakladatelka modelingové agentury Next Models Tereza Jelínková. A teď já už tady vítám Adrianu Tišínskou. Dobrý den, Adriano. Dobrý večer, zdravím všechny posluchače. Co vás přivedlo k metodě Access Bars? No, já už bych dnes řekla, že se mě ta metoda našla sama. Prostě zaujal mě ten název tehdy a tak jsem si začala vyhledávat, co to všechno obnáší a natolik mě to uchvátilo, že jsem byla rozhodnutá absolvovat svůj první kurz hned, jak to bylo možné. No a jak já ráda říkám na svých kurzech, od té doby už není nic jako předtím, protože můj život vypadá úplně jinak. A já jsem toužila, zaujalo mě na té metodě to, že je úplně jiná než metody, které jsem znala do té doby. Že je jednoduchá, já mám jednoduchost ráda, že je velmi efektivní a účinná, naučí se ji opravdu každý a je velkým přínosem pro kohokoliv, kdo si ji vybere. A vy jste byla dřív ale také klasickým zaměstnanec, dělala jste v office manažerku a s metodou jste se setkala kdy poprvé? Poprvé jsem na tuhletu metodu narazila v roce 2017 a je pravda, že ano, byla jsem klasický zaměstnanec, dělala jsem office manažerku a tohleto jsem měla ze začátku jako takovou radost, kterou jsem dělala o víkendech, ale postupně mě to pohltilo a už těch kurzů přibývalo hodně, takže pak jsem se rozhodla, že přestanu být zaměstnancem a začnu se věnovat tomuhle tomu. Aniž bych si myslela, že už to je to podnikání, do kterého jsem se vlastně pustila jako vedlejší efektem. A co bylo tím motivem, tím impulzem, že je toto pravé? Že zrovna tohle? To je dobrá otázka, Věrko. No bylo to právě ta radost. Bylo to to, že já, když jsem na těch kurzech viděla, jak ta metoda je funkční už přímo na tom kurzu, kde ty lidi jsou spokojeni, ty lidi jsou uvolnění, jsou odpočatí, zrelaxovaní. A pak samozřejmě se ke mně začaly dostávat zpětné vazby od účastníků mých kurzů, tak tom je to, kde vlastně dojde k tomu naplnění a k té radosti, že to, co děláte, má smysl a pomáhá to těm ostatním. Uh-huh. A takže naplno se tomu věnujete od kdy? Od roku 2019. Uh-huh. A byly nějaké na počátku překážky, se kterými jste se setkávala? Já vím, že po prvním kurzu vašem jste přišla zklamaná domů. Ano, když jsem já absolvovala svůj první kurz, jenomže to bylo právě o tom, že metoda tady v Čechách je známá tak 5 let. Ona vznikla před 30 lety, ale u nás v České republice, říkám, 5 let, co se o ní vůbec ví a co lidé využívají tyhle ty kurzy. A v té době ještě ty kurzy neměly úplně tu úroveň, kterou mají dneska. V té době nebyly ještě manuály v češtině a dělali se většinou ty kurzy u někoho v obýváku. Takže to bylo, ta úroveň byla trošku někde jinde a i ty informace, které jste jako účastník mohla obdržet na kurzu, byly taky o něčem jiném. Mm-hmm. Já vím, že vy jste byla jedna z prvních s kamarádkou, s kolegyní, že jste to nějak rozjeli ve větším, než ano. To bylo běžné. Jak ano. To vypadalo? Já jsem jí právě o tom říkala a říkala jsem, hele, pojď, budeme dělat kurzy, protože mým cílem bylo dělat facilitátora a ne lektora, abych mohla tuhle tu techniku předávat dál a učit to ty lidi, aby měl každý doma nějaký efektivní nástroj, jak si pomoct sám sobě. Aby jsme nebyli odkázaní na pomoc od někoho jiného, protože to stejně nefunguje. Ale mě nadchlo to, že bychom to mohli dělat spolu. Takže jsme začali vypisovat první kurzy a opravdu ty lidi se hlásili a byl o to velký zájem. Takže nás to naplňovalo dohromady spolu a začínali jsme takhle spolu. Ano. Takže nelitujete, že jste odešla ze zaměstnání a naplno se věnujete? Určitě ne, určitě ne. Tak to byla Adriana Těšínská, certifikovaná facilitátorka metody Access Bars. A já už tady vítám i našeho dalšího hosta, Terezu Jelínkovou, a zakladatelku modelingové agentury Next Models. A vítám vás, Terezo. Krásný dobrý večer. Jak vypadá cesta k podnikání v oblasti, jako je modeling, a jak vypadá to, když člověk založí modelingovou agenturu?
Tak já musím říct, že jsem se k tomu dostala úplnou náhodou, nebo ne náhodou, ale spíš, protože na náhody nevěřím, ale věřím na to, že ta cesta je nějaká připravená a když prostě někam jdete, tak se vám neustále otevírají další a další dveře. A já jsem teda začínala ve 13 letech jako modelka, cestovala jsem všude možně po světě. A když jsem vždycky přijela sem do Čech, protože jsem tady trávila třeba prázdniny, nebo když jsem ještě studovala na gymnáziu, tak jsem samozřejmě nemohla být pořád někde venku, tak i dřív jsem si občas přivydělávala jako hosteska. A tam to vlastně vzniklo, protože já strašně ráda navazuju kontakty a vždycky jsem se s těma lidma bavila asi i nějakým jiným způsobem než třeba ostatní slečny. Že já jsem jakoby studovala ekonomii, takže jsem měla takovýho asi už v sobě jako podnikatelského ducha. A říkala jsem si, nebo povídala jsem si s těma lidma a oni se mě pak třeba ptali, dobře, a nemáš třeba nějakou kamarádku na další akci, potřebujeme víc slečen a ty jsi prostě jako nadšená do té práce, protože samozřejmě ty hostesky některý si to jdou vyloženě jenom odpracovat a mě to prostě bavilo, mě bavilo, jako usmívala jsem se na ty lidi a já jsem říkala, jo, mám prostě, znám stejné slečny. A takhle jsem dohazovala práci kamarádkám a pak jsem si řekla možná i tím, když jsem potkala svého muže, který byl podnikatel, protože já jsem svoji cestu viděla až do studiu vysokou školu, půjdu si sednout někam do kanceláře a budu prostě od rána do večera před počítačem. A tak jsem si prostě řekla, proč vlastně to dohazovat takhle jakoby jenom kamarádkám, když ty kontakty mám z hledisk ze strany těch klientů, ale proč z toho prostě neudělat agenturu. A tam byl někde ten začátek, kdy já jsem tím, že mám maminku právníka, takže jsem to měla snažší o ty smlouvy. Ona se mnou žila za těch 10 let prošla tolik smluv, že prostě já už jsem si vlastně i tvořila pak ty smlouvy sama pro ty hostesky. A Takhle jsem vlastně začínala. No. Já vím, že děláte modelku od 13 let, i vlastně v zahraničí, nebo především v zahraničí. A potom tu agenturu jste zakládala kdy? Já někdy tak kolem 21, 22, já přesně nevím, protože ono vyloženě to nebylo, že jsem si ze dne na den řekla, teď založím agenturu. Jo, to se pomalu nabalovalo, že samozřejmě nejdřív jsem měla živnost, pak jsem si udělala firmu, protože už to prostě začalo být ve větším a více klientů. Ale jak říkám, já jsem nikdy nešla za tím, ano, teď jdu hledat klienty, nebo teď jdu hledat slečny. Já jsem prostě využila toho, že jsem měla ten balíček těch lidí kolem sebe, těch klientů a ten balíček těch známých prostě modelek a šlo to všechno, jsem to dohromady. V ruku v ruce. Přesně tak. Krok za krokem. A pak samozřejmě už to jde, když ty klienti jsou spokojení, tak doporučujou dál a dál a dál. A tak to roste. Tak to byla inspirace od Terezy Jelínkové, zakladatelky modelingové agentury Next Models. My si také povídáme s certifikovanou facilitátorkou metody Access Bars. Vy posílejte své otázky na studio@radioapeplaus.com a my už se vrátíme po písničce. Tento díl vám přinášejí stránky Iva Šmídová CZ, interiérová designérka. Inspirace. Posloucháte Rádio Aplaus a pořad Inspirace dneska s Věrkou Klimšovou a mými dnešními inspirativními hosty je zakladatelka modelingové agentury Tereza Jelínková a také certifikovaná facilitátorka metody Access Bars Adriana Těšínská. Vy posílejte své otázky na studio@radioapeplaus.com. Ještě jednou vás vítám, Adriano. Já se tedy musím zeptat, určitě posluchače zajímá, co je to Access Bars? Access Bars je jednoduchá, příjemná, relaxační metoda. Je to, na jednu stranu je to 32 bodů, kterých se postupně dotýkáme v určitých kombinacích na hlavě. Je to jemný dotyk a zároveň skrze tenhle ten dotyk se uvolňují naše přesvědčení, naše staré vzorce, naše mentální
vzorce, které si táhneme z minulosti, většinou, které jsme načerpali z dětství, my tomu říkáme v Access, které jsme nakoupili od rodičů a od lidí, kteří nás vychovávali, od autorit, od učitelů, a které se zároveň v průběhu toho, kdy se dotýkáme jemně těch bodů, uvolňují. A v rámci tím, jak se to uvolňuje, tak se ta hlava čistí. Tak vlastně přestáváme být pod vlivem těchto vzorců. Přestáváme, máme jakoby víc prostoru. Já to nejraději připodobňuji tomu, že když máme v počítači staré složky, které nám ten počítač zpomalují, které zabírají kapacitu, tak prostě dáme delete a ono se to vymaže. A takhle to funguje velmi zjednodušeně řečeno i v naší hlavě. A je zajímavé, že všichni se staráme o sebe, chodíme třeba my ženy ke kadeřnici, na manikuru, na pedikuru, chodíme na masáže, muži a ženy chodí třeba do fitka, ale nikdo pravidelně se nestará o to, aby si vyčistil hlavu. A přitom je to tak jednoduché a tolik efektivní pro náš život. Dalo by se říct, k čemu přesně to pomáhá, nebo čeho nás dokáže ta metoda zbavit, nebo v čem pomoci? No, jsou to právě ty úhly pohledu, které máme, ty postoje různé, strachy a obavy, pod vlivem kterých jsme, kdy my máme, právě když máme určitý vzorec, který nás ovládá, který nám vlastně určuje ten náš život, a my nevidíme ty možnosti, díky těm přesvědčením nevidíme, co je tady k dispozici. Nemáme možnost si to vybrat, protože jsme brzděni a ovládáni tím, o čem si myslíme, že je pravda. Tam, kde jsme všude uvěřili, když jsme byli malí, že takhle to je, a my pak už podvědomně se tím vzorcem řídíme, aniž bychom si uvědomovali, že ovlivňuje celý náš život a naši budoucnost. Já vím, že tady ta metoda je fajn v tom, že vlastně se nejde do těch emočních traumat, jak to bývá v jiných metodách. Jak to teda tam vlastně je, jak si to má člověk představit, co v tom zažívá? Ano, to je obrovská výhoda, to je velkým rozdílem od těch ostatních metod, kterými jsem předtím prošla, které jsem používala i jako terapeut, že tady se nevracíme do minulosti, nevracíme se do toho dětství, lidi nemusí hledat příčinu a nemusí si procházet těmi traumaty a tím, co je pro ně nepříjemné, ale leží příjemně na lůžku, relaxují, spousta lidí u toho i usne, což je velkým přínosem, protože aspoň se nám do toho neplete náš mozek a naše analytická mysl. A zároveň, jak člověk leží, užívá si, relaxuje, tak se tam uvolňují všechen tenhle ten balast, kterým jsme se obalili, a vzniká ten prostor pro nové možnosti. A hlavně dochází ke změnám naší osobnosti. Po tom sezení ty lidi vidíte, jak jsou rozzáření, mění postoje, mění úhel pohledu a vidí to i na nich to okolí, že jsou najednou jiný, že se víc usmívají, jsou klidnější. Je to úžasný pro lidi v depresi a dalo by se říct, že to nemá žádnou kontraindikaci. Já vím, že jednak vy můžete poskytnout to sezení, ale že probíhá i kurz. Můžeme v krátkosti si říct, v čem je ten kurz dobrý? Kurz je úžasný, je to jednodenní certifikovaný kurz a na tomhletom kurzu se lidi naučí jak tu metodu, tak zároveň dalším bonusem navíc jsou, my tomu říkáme, nástroje, které používáme, aby jsme si mohli pomoct sami sobě, protože nejenom ty body jsou super, ale jsou i ty nástroje dobré, které pak můžeme využít pro sebe nebo pro toho klienta, se kterým pracujeme. Ale probíhá to tak, že na kurzu se seznámí se zakladatelem tahleté metody, což je Gary Douglas, který s tou metodou přišel před 30 lety, a pak se rozdělí do dvojic, kde pracují na sobě. Dopoledne vždycky jeden z té dvojice to sezení někomu dá, ten druhý ho obdrží, pak se vymění a odpoledne zase to probíhá stejně s tím, že se vymění partneři mezi sebou, aby jsme zjistili, že každý máme jinou hlavu, protože skutečně každý máme jinou hlavu. Takže člověk se to nejenom naučí praktikovat na někom jiném, ale pak může i to vlastně mít klienty a začít svoje vlastní podnikání. Ano, určitě. Po jednodenním kurzu. Určitě. Takže mu to pomůže samotnému i dalším lidem. Ano, protože získá certifikát a využívá tu metodu pro sebe a zároveň může být přínosem pro kohokoliv v rodině, pro své kolegy, kamarády, nebo je tam metoda úžasná, která může být využita ve firmách. Tak pokud chcete si pomoct,
nebo i někomu jinému, zvlášť v této době určitě navštivte access.praha.cz, je tam 2C a 2S a kontaktujte paní Adrianu Těšínskou, která je mým dnešním hostem, ale mám tady i také Terezu Jelínkou, zakladatelku modelingové agentury Next Models a nextmodels.cz. A co všechno, Terezo, dělá agentura Next Models? Tak agentura se zabývá převážně modelkama a hosteskama. Máme teda i modely a hostesy, abych tady nediskriminovala mužské pohlaví. A musím teda říct, že v současné době je docela i velká poptávka právě po hostesích, než po hosteskách. Možná už slečny přestaly tak bavit, nebo klienti chtějí trošku jako obzvláštnit ty své akce. A já se zaměřuju na to, že vlastně naše hostesky, když se budeme bavit o hosteskách, tak jsou krásné hostesky. Já neříkám, každá žena je krásná, každá žena má své kouzlo, ale splní určité požadavky, splní určitou výšku, splňují i inteligenční požadavky, splňují jazykové požadavky. A proto je bereme i na akce převážně, které jsou na vyšší úrovni. Jsou to firemní eventy, vánoční večírky, tenisové turné, golfové turné. Nezabýváme se takovýma těma akcema, jako je rozdávání letáčků nebo ochutnávek v různých prodejnách a tak. Takže co vlastně taková modelka si člověk dokáže představit, ale hosteska, co dělá třeba na té akci, kam ji třeba vyšlete ke klientovi? Tak když se jedná třeba o firemní event, tak tam ta hosteska dělá guest list, kde si odškrtává hosty, pak třeba rozdává welcome drinky. Máme hostesky, které i předávají ceny na pódiu, navigují hosty, jsou to vlastně takové krásné živé navigace. Já musím říct, že většinou ty slečny třeba si pak i stěžují, vlastně my na té akci nic neděláme, my jenom stojíme a usmíváme se. A já říkám, tak jste právě okrasou té akce a to právě stůjte a usmívejte se, protože to i pak v těch ostatních lidech vytváří vlastně tu pozitivní náladu. A musím teda říct, že tím, že jsem se věnovala i produkci a všemu, tak vím, že na těch hosteskách, a já vždycky, když je briefu, tak jim to říkám, stojí ta akce. Protože může se pokazit spousta věcí, ale pokud tam prostě bude ty slečny, který prostě se budou usmívat, budou příjemní na ty lidi, tak ten člověk vždycky z té akce bude mít dobrý pocit. A pokud ta akce bude nádherná, ale budou tam ty slečny a jedna, dvě prostě se tam zamračejí, budou nepříjemný, tak ten člověk si odnese prostě špatný pocit z té akce. A já říkám vždycky těm slečnám, já jsem to dělala a zažila taky. A proto možná i ta naše agentura funguje tak dobře, protože já jsem byla jak na straně klienta, tak na straně té hostesky. Takže vlastně propojím a ty lidi mi věří, protože vědějí, že já jsem si to všechno vyzkoušela. A kdybychom mezi posluchači a posluchačkami měli někoho, kdo by se chtěl vlastně zabývat modelingem, hostessingem, můžou se k vám přihlásit? Určitě stačí poslat e-mail do e-mailu, poslat svoje fotky, poslat svoje míry a poslat životopis. A e-mail je office@nextmodels.cz. A vím, že teda vysíláte případně, že musí tam být u těch hostesek, modelek, hostesů, modelů i jazyková vybavenost, protože vysíláte do zahraničí. Vysíláme do zahraničí, musím ale teda říct, že v zahraničí už mám převážně nebo spíš nasmluvané klienty na modelky, což se jedná o focení nebo veletrhy, což jsou ale spíš takové showroomy, kde ty slečny si zkoušejí od rána do večera šaty a předvádějí vlastně klientům. Protože v zahraničí je to hodně populární, u nás v Čechách se jako to moc nenosí, nebo ty firmy se na to nezvykly, ale v zahraničí vlastně, když přijde člověk vybírat si oblečení jako do velkoobchodu, tak jsou tam ty modelky, které si to zkusejí a ten klient vlastně vidí, jak to oblečení vypadá oblečeně. Tak to byla inspirace od Terezy Jelínkové a její agentury Next Models. My si také povídáme s facilitátorkou metody Access Bar s Adrianou Těšínskou. Vy stále zasílejte své otázky na studio@radioapplaus.com. Připomínám, applaus 2p. A
Teď si poslechněte písničku a pak zase nás. Tento díl sponzorují stránky dulaviola.cz, průvodkyně mateřstvím. Inspirace. Ano, posloucháte pořád Inspirace dneska s Věrkou Klimšovou a mými dnešními inspirativními hosty je certifikovaná facilitátorka metody Access Bars Adriana Tišínská a také zakladatelka modelingové agentury Next Models Tereza Jilínková. A Adriano, já mám nejdřív pro vás pozdrav od sestřenice Gábiny ze Skalice, že přeje mnoho zdraví. A mám na vás tady i otázku. A kdy bude další kurz Access Bars a jak probíhá? Už jsme to říkali, tak ještě jednou možná. Kurzy pořádám pravidelně, speciálně tady v Praze, minimálně, pardon, dvakrát do měsíce. A... Tak já nechám vás na chvíličku, jak když tak přejdu na otázku k Tereze. A dostali jsme od posluchače otázku, asi jak jsme mluvili o té inteligenci. Jak měříte inteligenci v agentuře? Tak děláme IQ testy. Ne, tak samozřejmě vzděláním a pohovorem, ono tam se jedná právě o takovou tu přirozenou inteligenci. A na tom člověku nebo na té slečně to prostě poznáte. Stačí se s ní promluvit pár vět. Jo, aby taky dokázala mluvit na různá témata, třeba všeobecná a tak dále. Taky, ale jde tam hlavně i o tu takovou tu, prostě jak říkám, tu vrozenou schopnost se orientovat a vystupovat prostě před lidma. No, i takový ten vlastně výraz té tváře. Jasně. A Adriano, můžeme? Můžeme, jo. Takže jak, kdy probíhají kurzy a jak? Takže, jak jsem říkala, tady v Praze minimálně dvakrát do měsíce pořádám tyhle ty kurzy, jinak pořádám kurzy i v rámci České republiky, ve městech, jako jsou Plzeň, České Budějovice, Brno, Zlín, někdy i Ostrava. Nebo teďkon jsem pozvaná na kurz do Tachova, protože se tam utvořila krásná skupinka žen, které o to mají zájem. No a probíhá to tak, jak jsem řekla, je to jednodenní, celodenní certifikovaný kurz. To znamená, že člověk, který ten kurz absolvuje, dostane manuál v češtině, který je plný pokladů. A v rámci toho manuálu dostává i ty nástroje, se kterými můžeme pracovat. Já bych tady ráda zmínila otevřené otázky, které používáme, které právě otvírají ten prostor. Protože účelem otázky je mít vědomí, přinést vědomí, ne odpověď. No a tyhle ty otázky nám právě pomáhají taky uvolňovat všechna ta přesvědčení, kterým věříme. No a dohromady s tou kombinací těch bodů, kterých se dotýkáme, je to úžasný celek, který naučí se každý, chodí na kurzy, prostě lidi různý, chodí i lidi, kteří už třeba dělají nějaké podnikání, kosmetičky, fyzioterapeuté, maséři, ale taky chodí maminky, které mají doma děti, ať už jsou to miminka, nebo jsou to puberťáci, protože ta metoda krásně sklidňuje, pomáhá, řeší různé zdravotní problémy. Takže lidi opravdu můžou využít na cokoliv, co vás napadne. A tahle metoda nemá žádné kontraindikace. Takže je obrovským přínosem pro kohokoliv. Takže člověk nejenom, že odchází s umem, ale že vy jste také říkala, že může se tam tím také sám živit nebo si přivydělat potom. Ano, no tak svým způsobem já dělám vlastně to samé, že jsem začala podnikat, aniž bych si to uvědomila tady na základě téhleté metody, protože jsem se stala nejdřív facilitátorkou Barsu, pak certifikovanou facilitátorkou. No a ty lidi právě na základě toho certifikátu, pokud už něco podnikají, můžou si to přidat ke svému podnikání, pokud ne, můžou si otevřít volnou živnost, nebo maminky na mateřském můžou takhle poskytovat sezení komukoliv, můžou si přivydělat, anebo se můžou stát taky facilitátory a můžou dělat kurzy. Děkuju. A já mám další otázku na Terezu. Do kolika let přijímáte do modelingové agentury? Ptá se Sonja. Tak ono záleží. Já jsem teda měla danou takovou tu hranici těch 30 let, protože přeci jenom na 30 let už ten člověk, co se týká modelky, tak už by měl mít aspoň nějaké základy, neučit se to znova prostě všechny ty věci. A co se týká hostesky, tak
Samozřejmě máme i starší hostesky. A ty hostesky vypadají velmi dobře, takže by to u nich nikdo ani nečekal, třeba takový věk. Ale většinou pak už ty klienti prostě na ně koukají, tak proč ve 30 letech dělá hostesku? Tam už se to trošku jako, trošku bije, zase nechci být zlá, ale trošku s tou inteligencí. Rozumím. A co muži, to, jak je to u mužů? U mužů je to asi tak stejně. Ono hlavně ani třeba co se týká těch hostesek, vyloženě říkám, nechce to moc slečen nebo žen pak už dělat, že jo? Protože většinou hostessing se dělá buď při střední škole nebo při vysoké škole, jako při výdělek. Neznám nebo znám asi dvě slečny, které se hosteskou vyloženě živí. Musím říct, že té jedné je 38, má dvě děti a živí to a baví to, takže proč ne, no. A já se zeptám Adriany, jaké jsou vaše sny, vize, cíle, co se týče Access Bars a tak dále? Já bych řekla, že mým cílem je seznámit lidi s touhletou technikou, s touhletou metodou, aby oni věděli. Nemusí si ji primárně vybírat, ale jenom, aby věděli, že existuje, protože spousta lidí ještě neví, že nějaká technika, metoda Access Bars tady je k dispozici, a aby měli možnost skrze tuhletu techniku uvolňovat skutečně a měnit svůj život. Protože když jsme zatíženi podvědomými vzorci, přesvědčení, tak toužíme po nějaké kvalitě našeho života a máme různé sny, ale ty se nám neplní, protože ty podvědomé programy nás ovládají. Takže mým snem je, aby se lidi o té metodě dozvěděli, aby ji přišli vyzkoušet, aby ji dali šanci. A neříkám, že tahle metoda je samospásná, že je na všechno. Určitě ne, je tady spousta metod. Každý si vybírá podle sám sebe, co s ním rezonuje. Ale já mám s touhletou metodou úžasné zkušenosti za těch 4,5 roku, co se tomu věnuju. A opravdu zatím lepší metodu neznám, ale je to můj úhel pohledu samozřejmě. Děkuju. A Terezo, vaše sny, vize, cíle, jak máte s agenturou nebo s vlastním podnikáním? Modelingem a tak, tak s modelingovou agenturou nebo s hostessingovou agenturou já bych měla cíle teď nabrat nové slečny. Protože samozřejmě ty dobré slečny mi odrůstají a přesně jak jsem říkala, nechtějí dělat. Takže pokud poslouchají nějaké třeba vysokoškolačky, budu moc ráda. Říkám, my máme hezké akce, slečny jsou vždycky rádi, nestěžujou si. A mým cílem, jak říkám, je to moje vedlejší povolání nebo biznis, protože já mám ještě spoustu dalších jiných podnikání. Podnikám vlastně i jako sama, mám ještě neziskovou firmu. Ale co se týká modelingové agentury, Jirda, aby pokračovala tak, jak funguje teď, a budu spokojená. Skvělé. A měla byste, Adriano, nějaké poselství krátké posluchačům, jak najít ten impuls k tomu, aby třeba začali dělat to, co je baví, jako vy? No, aby se navnímali na sebe, co je baví, co jim dělá tu radost, co ráno je třeba, s čím ráno nadšení stávají z postele, co je to, co by skutečně, kvůli čemu by byli ochotni vstát a co by jim vykouzlilo ten úsměv, co by je naplnilo a co by jim dávalo ten smysl toho života. Můžou to třeba například najít i z Access Bars. Určitě. Access Bars to najdou určitě. A tady váš nějaký vzkaz posluchačům? Nebát se podnikat. Protože já jsem se vždycky bála. A až vlastně díky právě mému muži, který mi otevřel ty oči, že nemusím vyloženě být vždycky zaměstnanec. Tak říkám, prostě když si zatím půjdete, tak ono to půjde. To říká Tereza Jelínková, zakladatelka modelingové agentury Next Models. Já jsem si dnes povídala i s Adrianou Tišínskou, certifikovanou facilitátorkou metody Access Bars. A pokud jste nestihli dnešní živé vysílání, určitě si nás pusťte v repríze v neděli 6. března. A určitě koukněte na náš Facebook Inspirace a nebo na záznam pořadu na www.radioapapelaus.com.
Zasílejte své podněty a otázky stále na studiozavináč.radioapplaus.com a kdyby váš sen byl třeba stát se moderátorem nebo kameramanem produkčním, navštívte kurzy applaus.cz. Já už se dnes s vámi pro dnešní večer loučím, loučí se se mnou i mý hosté. A mějte pokud možno pohodu, klid a krásný večer a já se na vás budu živě těšit opět příští pondělí 7. března. Inspirace.